Otec mu padl v první světové válce. Z rodného Hloubkova se s matkou přestěhoval do nedaleké obce Strašice, kde strávil dětství, vyučil se zámečníkem a pracoval v Hloubkovských železárnách. V roce 1923 byl z práce propuštěn a začal se profesionálně věnovat divadlu. Jeho bratr Jaromír byl rovněž divadelníkem. Působil i jako ředitel intenního divadla. V sezóně 1923-1924 nastoupil u divadelní společnosti A. Vladyky. Další sezónu působil v Košicích. Poté u divadelních společností R. Branalda a H. Kleina. V období 1926 až 1931 měl angažmá v Plzni a po jednoletém působení v Bratislavě se do Plzně vrátil. Na další dva roky, 1932 až 1934, hostoval též v Komorním divadle v Praze. Do Národního divadla v Praze nastoupil v roce 1935. Avšak v poslední válečné sezóně 1944 až 1945 odešel do intimního divadla. Po osvobození pomáhal zakládat realistické divadlo a byl jeho prvním ředitelem. 1945 až 1946. Od sezóny 1946 se vrátil do Národního divadla, kde působil, s výjimkou let 1970 až 1974, kdy byl ředitelem kladenského divadla Jaroslava Průchy. Až do svého odchodu do důchodu v roce 1981 jako člen činohry. V letech 1971 až 1972 byl i šéfem činohry. S divadlem se na scéně Národního divadla rozloučil dne 1.4.1984 po hostinským vystoupení v roli Ivana Výráskově Lucerně. Jsou po něm pojmenovány ulice v Praze, Štětí a Bratislavě.